Jsi-li mladší 15 let, pořádně si toto přečti a uvědom o tom své rodiče. Děkuji. Takže ahoj, já vás vítám u dalšího dílu ze hry Farm Simulator 2019 z mapy České údolí. A toto je díl číslo 41, pokud se nepletu. No a na dnešní díl jsem si připravil tady sráže, jako co jste si vlastně odhlasovali. Takže se na ně jdeme pustit do nich. Já jsem to tady trošku připravil už. Jednoduše jsem si to tady už pokosil. A dneska už jenom povezu tady, mám řezačku půjčenou a půjčený vlek jeden navíc, protože to BSS komalý, to jsem úplně nechtěl brát a mám tady dva traktory, takže to se pokusím dneska no nějak skloubit dohromady. Takže asi bych začal hnedka, takže bych prostě, já to nechám zatím. A pak si na follow me hodím druhý traktor a ať to prostě naplním oba zaraz a pak vždycky na follow me s nima pojedu s oběma dolů do Kravína, do jamy. Jo, semka. Respektive semka. Takže to bude cesta. Já teďka nevím, kudy bude zjít takhle okolo farmy. Nebo tady tím lesíkem, těma serpentínama takovýma. To se ještě uvidí. Asi tady tu lima, protože tady to bude asi kratší. Tak jo, jdem na to, já nebudu otálet, nastartujem to. A to zajímavý zvuk teda. A jedem, musím rozložit rouru. Tak a jdem na to, já asi pojedu doprava, asi jo. Tak dám to dolů. Jo, či to jsem zapněl, jasný. Tak to zapnu a už jedem. Tak z kokpitu, no pohled asi ne. Počkej, on to nehází, jak to nehází? Moment, jak to, že to nehází? Že neříkej, že to do toho vleku nejde. OK, takže změna. Do toho vleku to pravděpodobně asi nepůjde. Takže zkusím prohodit. Takže tenhle ten odparkuju tady. A vezmu si ten druhý, uvidím jak to bude fungovat. Tak počkej, pojď sem. Do tohle by to jít mělo, doufám, no. Má je takhle jako zezadu. A když ne, tak hold, budu se prostě jet i na follow me i s jako soběma prostě, no. Tak. No, jsou to obě teda bedny, jedna ta šedá, nebo ta, no je tady ta modrá, že jo, a teď ta druhá, tak ta vyšla teďka nedávno, počkej, vyjde mi to, nenarazím, jo, narazím, jasný. Tak. Kam já to postavím, asi zatím semka, tady to vadit nebude ničemu. A pokus číslo dvě. Tak, nastartovaný, jo. Paráda, tak. Jo, tam už to hází, jak vidím. OK, takže to je v pohodě. Takže tam ten druhý bude muset být na follow me a bude muset být z boku. Tak z tohle pohledu to asi nevidím nadějně, protože tady z toho nevidím absolutně nic, protože to sklo je tak matný. Takže spíš budu asi jezdit z tohohle pohledu chvilku aspoň. Tak, tady to hází, to je v pohodě. No. Tak jedem, když tohle z toho zrovna není moc pěkný pohled, bych chtěl něco jako, co třeba takovýhleho. Vidím, jsem chtěl původně dělat to sekání, počkej, kolik to může jet. Určitě nechci rozparádit, že 14, 15, jo, tak dám, hele, já dám 12, tady úplně neletím jak šuter. Hele, teďka to je čistější to sklo, no, asi jak jsem jel proti slunku, nebo po slunku, teďka nevím. Tak zkusíme, hele, dáme chvilku tenhle pohled, vy ho máte rádi zevnitř, tak uvidíme. No. Jinak bych chtěl zmínit, že jsem teďka nedávno vydával video o představení mapy Slovak Village, nebo Slovakia Village, překladu Slovenská ves. Mapa vyšla 25. Na mém kanále představení mapy plus zatím jedno tutoriálový video, takže pokud chcete velkou mapu, je to 4x4 na nový stroje, na velký stroje, tak doporučuju, protože je to fakt mazec, je tam hodně, no určitě se koukněte na to představení mapy, já to teď já nebudu jmenovat, ale je tam hodně věcí, co se dá dělat mimo
typické funkce farmingu. A to všechno díky Global Company modu, takže doporučuju, pokud jako fakt chcete něco nového, nejenom zažitý ten stereotyp farmingu, tak doporučuju, no, doporučuju. Tak, koukám, že se to plní docela rychle, tyjo. No, to je paráda. Takhle zemně to docela jde, člověče, protože jak je to takhle na bok, sice, tak já jdu jak kdyby vedle řádku volantem, ale mě není tak široký, že jo, ten řádek, takže se to v pohodě dá trefit, tak. I to má bombastický rate, takže se s tím dá úplně, jo, teďka jdu třeba proti, jakoby, slunko mi svítí dozad, jo, a to sklo je prostě takový zamlžený matný, to je, teďka v tom stínu tu trávu skoro třeba vůbec nevidím, jo. Takže to je takový jako trošku blbý na tom, no, ale nevadí. Takže jo, a jinak ty tutoriálový videa na ty různé modifikace a budovy ve hře, tak to se chystám udělat pravděpodobně postupně asi všechny na té mapě. Tak, to máme plný, takže já s tím couvnu a asi to tam nechám zapojený, já jenom skočím, čím to budu tahat. Kolik tam má 21, tohle má taky 21, že ono to je úplně jedno, kterou si vezmu, takže já vemu tu jenstu, co je blíž. Zacouvu k ní. Tak. Jak psali jste mi do komentářů minulého dílu, že byste chtěli, abych koupil 162 a nebo eštéčko. Psal mi tam pár lidí eštéčko nebo 162. A jako když už, tak asi tu 162. Teda, kecám. Když už, tak to eštéčko, jo, liasku, protože to je, jinak je to silnější a druhak prostě je to taková větší mašina, že to se s tím fakt dá dělat všechno, no. A hlavně to je taky česká klasika, když to ty ZTSK, no, jako jo, to je taky česká klasika, ale přece jenom ta Škodovka je lepší, že jo. Tak, počkej, já musím teďka tady nastavit follow me, takže CTRLF. Dám ho do boku tak na 5 metrů a dopředu ho dám zároveň a uvidíme, jak to bude fungovat. Měl by asi z druhé strany, protože tady je ta... Že jo. Aha, jasně, OK, takže ještě změna. Ještě změna, takže já s tím couvnu. Jo, tak to jsem úplně nevychytal, OK. Takže ještě se musím otočit. A musím teda na druhou stranu. Myslím, že by tady měla být i klávesa na otočení toho offsetu jako jednou klávesu. Nezajde do škarpy. Ale to já nemám. Takže takhle šup, ho nechat to vzadu. Honem překlepat ten offset na 4,5 a zase ho dát zároveň. On se srovná, že jo, nějak. Tak doufám, že tam netrefíš ten strom teďka. No, asi jo. No jasně, i blokován objektem. Sakra. Něco zasekne o strom. Tak počkej, já s tím vyjedu. A popojedu s tímhle, to za prvý. Se teďka trošku trávy půjde na jako do vzduchu, ale to nevadí. Tak, popojedu sem a cvak a nechám tam 3,5 metru, to je uzonky. Tak. Co? Chytne se to? No ta míří dolů, nevím, jestli to bude foukat přes tu bočnici, no. Uvidíme, zkusíme, hele. Zkusíme, co se bude dít. A neděje se nic. Je by špatný vlek? Asi jo, co? Tak já udělám teďka ještě střih a vyměním vlek a budu hnedka zpátky. Tak, jsem zpátky, mám to prohozený a můžeme pokračovat, už to tam hází, už tam je troška. Takže jedeme. Ale já ho počkej, pro jistotu ještě dám o jakoby 5 metrů dopředu, aby byl přede mnou. Aby tam byla fakt jistota, že hází, takže jedeme. Tak, tady okolo těch stromů to bude trošku problém. A jo, to je v pohodě. Tak, takhle to hází, já samozřejmě ten vlek, co mám za řezačku, tak ho pak odpojím.
Už pojedu tady okolo výjezdu, aby ho zbytečně netahal, jenom jsem ho nechtěl nechat tamhle v prostředku louky někde, takže jsem ho dovezl tímhle způsobem semka na kraj. Tak, já doufám, že beru celý řádek, jako měl bych asi, co? No, už tak tam bude pízda při nejhorším. Tak, no přesně tady ho můžu takhle cvaknout, odpojit a teďka už jedu jenom... Pojď ti potvoročky, protože když teďka už ti můžu dát kousek dál, protože teďka už tu druhou úrad nepojedu. A pojď, pojď. Tak pojď, proč ješ takovým obloukem, to nejíš, to děláš prdel, ne? Já to follow me prostě nesnáším. Ten mod, to je tak blbej mod prostě. Co je, je tam zase hra, jo, tam je ta kolize blbá. No, to asi projede, koukám. Už ne. Bože. No, tady je nějaká blbá kolize. Takže proto to blbne. Co je, proč nejedeš? Hejbej se, on je tam zaseklej, no. Tak, hurá, pojď. Počkej, tak si pomůžem trošku Mega Strange, protože tam jste zasukovaný tam v něčem. Tady fakt je od toho plotu nějaká špatná kolize, takže to tady blbne. Tak, já popadu ještě s řezačkou. Tak. S tebou. A dám tě 4 metry, takhle. A dám tě takhle 10 metrů dopředu, pro jistotu, víte co. Tak, a teď už snad to bude všechno v pohodě. Takže jedeme. 12 km za hodině to není tak, takže to bys mohl stíhat, ty parchante jeden. To není tak moc. No. To mě prostě sere, že on jde teďka takhle pomalu strašně, víte co. To je prostě na hlavu. Nějaký zasekaný divný úplně. To je... Polomie je mod, teď zase jde moc dopředu. Polomí mod je dělaný na to, abyste jezdili rovně, zatáčky to nemá rádo. Prostě. No, takže teďka asi tu obrať budem trošku trpět chvíli, než se to srovná, ale pak už to snad bude v pohodě, pak tady ty rovinky už. No vidíte, když jedem rovně, tak to jde, jo, musí se prostě jet. Zatáčení to prostě tomu nedělá dobře. Ale pak takhle to funguje úplně nádherně, že jo. Jako víte, co nejlepší by bylo, kdyby tam seděl prostě člověk a hrál člověk, že jo, prostě dva lidi. Ale to i v singlu jaksi nejde, že jo. Teoreticky jsem mohl podívat po nějaké novější verzi toho Follow Me, jestli nevyšlo, protože mám fakt jako starou a dlouho jsem ji neaktualizoval. Jestli vůbec nějaká je, jestli jako není jenom ta jedna, snad ne. Ale uvidím, no. Každopádně o čem bych chtěl teďka si popovídat, tak je to, že jsem se ke mně už dostali ty informace, že Farming Simulator 2021 nebude tenhle ten rok. Jako prostě tradičně, že jo. Já jsem o tom mluvil teďka v nějakým z předchozích videí, že se pomaly můžeme těšit na 21, ale bohužel to bylo ještě natočený předtím, než ta informace vyplynula na povrch. Každopádně teďka se o tom budu, zjistím se o tom víc a budu si o tom asi, udělám si o tom nějaký special video, nějaký kratší, ať to víte i ode mě, přece jenom, protože Syneček 11 už o tom vydával, že jo, video, takže to většina z vás víte, nečekám jenom, kdy mi to budete psát do komentářů. Každopádně o tom vím, nemusíte se bát, že bych o tom nevěděl. Ale jako co se dá dělat, no, bohužel. Místo toho mají být v roce 2023 nějaký jakoby DLCčka contentový, čili si místo nové hry budeme moct zahrát s novýma strojema, předpokládám. Tak šup, tam už chci docvaknout těch pár procent, tak popojď se kratý potvora. Co, chytne se ta roura?
Pojedu pomaličky, budu popojíždět. Co té rouře vadí, pro boha? Haló, rouro. Haló, rouro. Proč se prostě nechytne ta roura? Teď to ještě plný není. No teď, teď. Já to prostě nechápu, ale to je spíš chyba v řezačce, si myslím. Než v vleku nebo takhle, protože ten to BSS je jako kvalitní, si myslím. Tak, počkej, už to bude plný. Tak, už je to plný. Takže to tady vypnu. Tebe vypnu z follow me a jedeme s tím do toho, do jámy. No, půlku videa, no co půlku, tady nějakých 15 minut nebo co, víc. Mi zabralo jenom tady udělat dva vleky, tyjo, no, to je paráda. Určitě ta louka dneska nebude hotová celá, když mohlo by být další video, uvidím podle času. Tak, ještě musím napojit tady druhý traktor, no to bude paráda teda, no to bude parádička. Tak, počkej, já si... Jak já to udělám? Já si s ním vyjedu na cestu. Takže si vyjedu semka s tím. Abych nemusel předělávat follow me, protože ono to follow me se jako nastavuje na traktor, jo? Takže abych, když bych tohle ten dal jako druhej za tu 77, tak bych ho tady musel nulovat zase to follow me, jo? Takže... Takže, pardon, ho budu dávat 77 jako druhý v pořadí, tak... No, tím pádem pak už bude dojeta ještě tady jedna ubrať. No byly tři, jo, teda. OK. Tak, to zapojím. A jedem. Tak, cvak, dám ti tam 35 pro jistotu. Abys do mě neboural a jedem. Tak, teď nás čeká, nebo mě, cesta do BGA. Ne do BGA, pardon, kecám, blbosti, cesta do, ke kravám. Že budu chtít rozjet krávy, že jo. Tak ať mám nějakou siláž tam, uvidím kolik jí budu moct udělat, protože toho zrovna není moc, čekaj, on jde 20 za mnou jenom, že jo. Nevím, jestli na něj chci čekat, ale asi budu muset, že jo. No, mu kousek ujedu, pak to rychle přehodím, než aby mě dojel. Takže jo. Tak asi to udělám hnedka, ať na to pak, kdyby mu se mi mohl vypnout, že jo, z toho follow me. Tak tady mu přidáme na těch 31, to už je v pohodě a zpátky a jedem, honem, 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 honem. Abych ho zase nemusel zastavovat, nebo do mě nenapral. Tak. No, už prčí. Tyjo, vemte si, je to naopak, tyjo, tady naložený vleky s těmhle malýma zeturkama rvat to tady do tohohle kopce, protože jako, to je fakt jako kopec tady. To by bylo zajímavý, no. Někdo z vás mi posílal teďka video, kde se pokoušel udělat, nebo kde dělal BGAčko a dělal ho tady na tomhle plácku vpravo místo tohohle lesíka. Tady vpravo od cesty. A jako říkal jsem si, že to je dobrý nápad si ho tady postavit, to BGAčko. Když tady není zakomponovaný mapě, ale já jsem našel lepší místo. Padla by na to sice jedna louka, ale jako si myslím, že je v pohodě a hlavně to je v prostředku mapy. Takže by to bylo všude stejně daleko na pole. Nebo prostě jako bylo by to prostředka mapy, nebylo by to tady v kraji, že jo. No a... Bylo by to, je to tam rovný docela, jenom se to dalo trošku upravit, takže by to bylo super, jo. Já jsem si to už zkoušel na jinakším saveku, na téhle verzi mapy, na té V1. Na V2 jsem to ještě nedělal. Protože tam je to, nebo respektive zkoušel jsem to, ale tam je to trošku, tam udělal něco jinak s tím terénem, že tam nejde koupit jako okolí mapy. Čili mi tam zůstával pruh trávy, než je udělat jako pěkný nájezd. Ale to si myslím, že nevadí, tak co, jede za mnou?
No jako jede, takže se někde akorát, jo už je tam zatáčce, dobrý. A bylo by to na téhle louce hnedka naproti kravínu. Jo. Já tady zastavím ve vjezdu, ukážu vám to. Je tady čum dopředu, tak. Tady takhle zastavím. Vyběhnu, tak já jsem to udělal tady na téhle loučce, nevím, loučce, nevím co to je za číslo G. Jsem si udělal tady takhle hnedka proti, kdyby rovně jsem si udělal šup nájezd tady. A tady jsem si prostě udělal takovýto vestavený bagáčko, já myslím měl takhle nějak tímhle směrem, tady ten krokodýl, vlevo byla ta nápust na močku, takový prostě tady na té louce to bylo. Bylo to asi na takovýmhle malým, no, kousek dál, takhle, takovýhle rozloze, jo, třeba na čtvrtině nebo třetině louky. Takže takový tip pro vás, jo, vás to udělat tady takhle krásně nájezd. Tady to je docela rovný, že jo, nebo hezky rovný, takže když to tady nabarví jako tady ten asfalt nebo co, tak to prostě tady hezky můžete přejíždět naproti a když by vám došla siláž v jámě Ukrav, tak si můžete dojet na druhou stranu prostě pro siláž z BGAčka, jo, bylo by to takhle hezky jednoduchý. Tak, já do té jámy musím jít tady zadem, že jo. Se jezdí, jasný. Tak. No, paráda. Tak, ale počkej, já ho budu muset teďka vypnout. Na chvilku, takže ty tu stůj. A s tebou, a to prostě, to se vykládá jenom doleva na jednu stranu, že jo. Takže s tebou to prostě projedu. Mám si nějakých 6, aby mi to vyšlo docela krátká a jdem. A začnu takhle, no to bych mohl chyt i víc, co? Jo, dám 10, no když on zase tak rychle nejede. Že těch 6 bude asi stačit. Sype docela pomalu, že? No to mi zakra nevíde. Tak nic. Tak ještě couvnu pomaličky. Rovně, aby se mi neskroutila oj. Tak, vysypáno, super. Paráda. Tak, tohle můžu odstavit teda zde. Nebudu to chcípat, protože to se nevyplatí, tak. A stejný, počkej, já mám zapít za 100 megast, jo, to bylo kvůli tomu CTRL-I vysypání, jasný, on se to zapíná CTRL-I. Tak a s tím úplně stejně, akorát, že si tady dám těch 10 ze začátku, no tenhle ten vlek sype rychlejš. Takže asi pej. Jo, vidíte, že sype o hodně rychlejš. No, dám 8. Dám 8. Tady můžu ještě trošku couvnout. No, takže s tímhle s tím 8 celou cestu a tam s tím, nevím, tak 5 celou tu dílku. Tak, tím pádem to mám už vysypaný, zase s rychlým tempomat. Zapnu follow me a hurá, můžeme jet zpátky nahoru. Tak, no pak samozřejmě to budu se nějak ulisovat. A za to zadělat. Já nevím, kolik z toho bude. Že momentálně nemám žádnou kukuřici nikde, nic, máme fakt jenom tu louku, takže bych s tím asi ještě i klidně mohl počkat, protože to nechvátá na ty krávy. A uvidíme, no, co bude dál. Na příští díl mě absolutně nic nenapadá, co bych mohl dělat, jo, takže zase je to pravděpodobně na vás, no. Napište mi do komentů, co byste chtěli a já se pokusím to nějak realizovat. Jako peněz mám furt dost, jo, takže nějakou teoreticky nějaký pole s kukuřicí, jestli tady je. No je to velký, ale to je moc. Jo. Nějaký siláže nebo něco. Počkej, tak já zapnu ten pomat. No, jsem trošku už zapl pozdě.
No, dívejte, já jedu takhle, jedu 15, 16 s prázdným, licence je s plným, ty jo. To by ta 72 asi hodně těžko dejchala, ty jo, toho kopce. No. Já vím, že vás tohle to asi moc, moc nezajímá, jen takhle to jetí po prázdnu zpátky. A zase je tady ten kopec, tak se můžete podívat, jak se s ním popere v kopci. Tak. Jako jo, jede to, jede to. Jsem koukal teďka, že vyšel do farmingu něco jak more realistic, nebo realismus mod, nebo něco takovýho. Což dává i proklus a že ten traktor může zapadnout. A prostě když nemá výkon na, tu, na to nářadí, tak prostě nejede. Koukal jsem asi na dvě videa o tom a jako vypadá to zajímavě, tyjo, bych si to mohl teoreticky přidat a zkusit to tady, protože u nových strojů tam to tak zas, jako jo, bude to poznat, ale ne tak markantně, protože to má 4x4 a všelijaký capiny, prostě je to velký, silný, tam to tak nebude znát markantně, ale tady u těch starých potvor, no, tady by to mohlo být zajímavý. Tak, no. Takže už jsme skoro na vrchu, takže já bych to teďka asi střihl, dojedu ten kousek a ozvu se, až zase budu na louce. Tak jo, zapínáme a pokračujeme. Tak, tady to můžu trošku rozpálit, tady je rovinka, takže tomu trošku šlápnem. Pokud se z toho zpamatuje ten traktor. Co je, ty nevíš, že třeba 13, nebo se na tebe zrychoval moc? No, moc mi to nejde, že těch 12 to bude akorát, nevím, proč takhle blbne, říkám, zkusím se podívat pod tý novější verzi. Novější verzi Follow me, tak jsem měl. Tak, zkusíme zrychlit postupně na rychlejší, větší rychlost. Dáme 12, uvidíme, jak to teďka pojede. Jestli pojede v pohodě nebo ne. Já musím koukat z tohle pohledu na něj, protože on pak nemusí třeba jet, víte co, že teďka zpomaluje, tak já dám 10. No. Ať to zase tady neblbne zbytečně. No, ještě tam musím chytit tu jednu úvrať a bude to hotový, pak už se bude jezdit jenom napříč, což už by mělo být lepší. Tak, tady se hnedka otočím, ještě to má takhle skvělý rate, ta řezačka, ale ten kombajn, teda ten traktor, ten je trošku na prd s tím. Tak pojeď. Se bude hodinu šikovat, že jo. Tak jeď, proč se nechytá za starou ura? No, asi chtěla resetnout, no, jsem prostě, co já jsem to vypl? Do prdele. Tak, v pohodě. Tak, jedem, pokračujem. Ona asi chce vždycky resetnout, no, nevím. Jsem teoreticky mohl zkusit, já tam totiž ještě jednu úplně tu samou řezačku, asi mohl zkusit, ale jo, teď to tady bude horší s tím otáčením. Jak to udělám, no jednoduše ho vypnu. Čekaj, zadní to, tak já ho vypnu, přejedu, nadjedu si, s tím zajedu zase semka, tak. Teďko skočím do traktoru. Jo, ne, zase zdechlej, jistě. A přejdu si tam taky sám znova s tím. Tak. Jde mi to, abych tady udělal takovou myšku. Asi jo. Jednoduše takhle. A najedu si znova vedle něj. Parada. Tak, já si to zapnu. Se chytí. Nastartuju. A jedem. No já jsem to měl nastartovaný, že jo, vlastně, já jsem blbec. A pokračujem. Tak jo. My se otočili v pohodičce.
No tady to B, HVčko, pardon, ono má o 1000 menší kapacitu, že by to teoreticky mělo jít rychlejc, ale ono 1000 je nic, že ono taky má velké množství. Takže to skoro nebude poznat. No. Tak. Když na to tak koukám, tak ono toho za stolik nebude. Teď jsem tam uvezl kolik 40 tisíc. Takže tady by mohlo být tak 100 tisíc litrů, zhruba, předpokládám. Protože ono toho za stolik není, no. Tak, pak už mi chybí jenom ta sláma, že jo, ta vlastně bude teďka, jak jsem zasel ten oves. Tak sláma bude. Takže to už bude všechno, no a takže krávy můžeme rozjet hezky v klidu. Bude všechno, no, teď záleží, aby toho bylo dost, no, no ta jedna louka jako dobrý, ale moc toho z toho není. Jak se uvidí. Jsem teoreticky ještě ani neskoušel, jestli tahle louka jde hnojit nebo ne, to bych mohl vyzkoušet teďka, jak to sklidím vlastně, no. Tak, už to bude plný. Je to plný přesně. No tak, ještě trošku. Teď, takže já to tady nechám takhle nastartovaný. Přepnu se do 77. A jedu tam. Tak. No, abych neměl jezdit přes ty řádky, že abych se neujezdil. Tak. No. Jako ono to je docela dobře, už mám docela velký kus, si myslím sklizenej, to je docela v pohodě. Tak jo. Tak já ho tady odpojím, že jo, vezmu si ho zase za sebe. Takhle. Chám traktor tady na kraji, že mu se mu nic nestane. Ale tebe ještě odpojím a zdechnu. Tak, ty budeš stát tady taky. Tak, teďka couvnout k tomuhle. No, počkej, jak já mám zatočeno, jo, takhle. Sakra. Tak, couvej. Zapnout a jedem. Tak, do toho vleku to hází úplně parádně, takže tady se nemusím vůbec ničeho bát, prostě můžu jet z tohohle pohledu krásně pěkně. Tak, tady se otočím nějak, pravděpodobně tak, že vezmu tuhle tu pizdu, takže teďka můžu dát plný rate. Tak, to je dobrý u těch vleků, co mají točnu, že se nemusíte nijak limitovat raidem, že prostě zatáčíte a on jde za mama. To je pohoda na tom, no. Tak jo, tohle video už bude docela dlouhý, už to nahrávám tyjo, tady 40 minut, plus tam něco vystřihám, takže bude zase jedno z těch delších, abych doplnil ten vlek a to už bude asi pro ten díl všechno, omlouvám se, že jsem to fakt nestihl, je to daleko, to ježdění, plus tady byly nějaký ty komplikace, takže se to hodně zdrželo, ale i tak si myslím, že to video bude dost dlouhý, jo, na klasickou půl hodinku, možná bude další, každopádně já si ten to dodělám, navozím to do jámy a v příštím díle vám to ukážu samozřejmě jako vždycky, že jo, a teď už tady to půjde dobře, teďka už se budou zjít ty rovinky, to je poslední obrať, jo, mám zhruba půl kulouky hotový, takže teďka už to, já si doufám, že to bude maximálně jako teďka naplním tyhle dva vleky, odvezu je, vrátím se, naplním je znova, odvezu a vrátím se a vezmu nějaký zbyteček, možná jeden vlek a bude to hotový, jo, protože on tady toho už fakt moc není. Takže
Kdybyste se ptali, čím jsem to sekal, tak klasicky tím mačkačem, což už jste viděli několikrát, už jsem si několikrát počal podprčát, takhle pomalu, s tím už může 15, no. To hnedka rychle zocípá, si říkám, že jako jedu nějak pomalu, když nemusím, jako s tím, že jo, s tím lekem. Tak, já to tady udělám, já bych to udělal následující, na to vezmu, ojojoj, to je fakt asi moc rychlý na to zatáčení. Dobrý, dáme 12, vidíme zatím, nechám takhle. Tak, a zatím vezmu tyhle ty kratší na tyhle ty straně, než se to naplní. Jo, ten, že tady ten sneřák tady, no, jsem si tamhle pokračuje, ale já se otočím a vezmu tady ten ty krátký už. Takže teď chtěl otočit. Tak, a hnedka vezmu ten nejvíc vlevo. A je to. Jo, takhle. Doplním to tady na těchhle z těch čučkách malejch, no a za chvilku to bude plný. Jo, jak říkám, do komentářů mi napište práci na příští díl. Vůbec absolutně nic mě nenapadá momentálně. Takže to se uvidí, no, co se bude dít. Jako při nejhorším už bych mohl posunout čas a jít sklízet, že jo, protože co jiného tady dělat s jedním polem, toho fakt moc neudělám. Se omlouvám, že to teďka strašně jakoby vázne ty videa na postup v té kariéře, protože já vám točím skoro všechno, co tady na té farmě dělám. Jo, takže chci, aby to bylo na videu, protože to je takový jako postup. A omlouvám se, že fakt jako mám jenom jedno pole, protože teďka jsou, ty stroje jsou na to hodně malý a jako nedá se to moc stíhat, no. Jo, na videu toho prostě moc neudělám, můžete sami vidět tady. Jo, že prostě dělám tady jakoby, takhle jak to říct. Vlastně jeden vlek tady plním docela dlouho. A pak ta dlouhá cesta jako na to vyvození, nebo k vyvezení toho vleku, tak to prostě zabere něco času, že jo. Ale tak, zase na druhou stranu, je to zase něčím jiným, že teďka tady jezdím s dvěma traktorama, víte co, tak to takový ojedinělý. Tak, já to docvaknu, tak 100%. Vypnu řezačku. Vlek tady odpojím, připravím si to semka, no a já si to povezu teďka zase odvést, takže pokud se vám video líbilo, můžete dát like, pokud ještě máte, můžete dát odběr, koukněte do popisku videa, je tam odkaz na facebookovou stránku, kde můžete dát like, dozvíte se tam o tom, kdy co a jak vydávám, plus tam taky obchodní mail.